Aha, to je Sun Demon, to není ten samej. OK. OK. No nic, stejně je zabil. Pa, pa, pa. Tak já si dám short rest. Zrovna, nevadí. Můžeme si prosím trošku dát takovou jako válečnou poradu? No. Kdo co bude dělat, bych potřeboval vědět, protože já Poští, na základě... Budu healovat Hail určitě, jakože... Jasně. Tam je to bez debaty, tam jako bude na ní jako jeden z healů. Já pokud nemyslu, tak tohodle zabiju 100% a všechny ostatní damage budou minimálně kterýho? Za 5. Tohle zabiju, pokud nemyslu. Tak mi prosím vás řekněte, kam se mám nasrat. Jakože se trošku bojím o Richarda, tak jestli nemám jít sem, hadám. Nebo trošku se bojím o Rika, takže řeším, jestli nemám jít sem. Tohle by možná nebylo špatný. Jako no, asi tam spíš, no. Já ho nějak zabiju snad. Nebo okay. Jednoho. Ale já zkusím tomu dát. Disarm. Takže já když bych šel raz, dva, tři, čtyři, disarm, pět. Jo? Tohle u mě. Já bohužel nemám teďka buffovaný věci na Chain Lightning, jinak bych ho poslal. Ale kartu si nechám. Ale já boostnu damage do toho Night Demona, jo? Budeme mít všichni větší damage do Night Demona, do tohohle. Aby jsme ho sundali co nejdřív. Píče, tohle jsem nechtěl zjistit. Mimo jiné. Já řeším teďka ten heal vydrž, jakože... Jo, tady tímhle jí healnu a tímhle zaútočím. A zaútočí můj... Jsi strašně potichu, promiň, zasil se. No, neslyšíme tě. Ne, já přemýšlím na hlas. Jo. Dobrý. A já přemýšlím. Jo, takže přemýšlím potichu, prosím tě. Healuju hail. Okay. Healuju hail a abych byl co nejrychlejší, se snažím bejt. Aspoň o kousek, není to asi o tolik, kolik bych... Moment, já tam přehodím na ten silnější heal, to bude bezpečnější. A Chain Lightning nechám na jindy. A útočím přes tohodle sem, jo? To bylo. Já jsem stál ráno, já jsem nechtěl spálit jednu kartu, jo, konkrétně. Kvůli questu, by the way, jo? Osobnímu čete. Dám to kvůli vám. Jak já bych strašně bral ten attack 3 do všech, kdybych mohl dát plus 1, ale ono to stojí 300 goldů. A to je prakticky asi nereálný. Bohužel spálila karta, která přesně jako byla dělaná na tyhle ty dva, no. Jasno. Pojde. A tak to je jako to neovlivníš, tohle to je jaký, to bych jako musel restit a na to není čas podle mě v tomhle scénáři. Jakože to dělal jsem to proto, protože jsem tam měl kartu, jenom pro vás, abyste věděli, která dává strašný damage. Pak ji spálím a mám jeden život. Měl by to být spíš zavírák, nejspíš na konci celého toho scénáře bych to chtěl použít, nebo až budeme vědět, že jsme fakt v prdeli. A já u toho teoreticky můžu umřít, akorát kluci musí dohrát ten scénář a pořád splním ten svůj quest, jestli se napletu. A můj quest je, že musím někoho sundat, myslím, že o 4 životy víc, než má vlastně normálně. To znamená, pokud má třeba 14 životů a má třeba 3 už, tak já když mu dám 7, tak jsem splnil quest, jo. Jsem ten Livy Štán zvědavý, jak na tom PC udělají, jestli pravidlově stejně jako tuhle verzi nebo podle deskovky, protože tam jsou jen 4 klásy a celý je to jednodušší. 4 klásy? Never, já jsem tam viděl na obrázku, že jich je mnohem víc, jsi jistý? Na začátku jsou 4 klásy, jo, vlastně celou dobu, viď, asi. Hele, ono to možná bude, že to udělají jako otvírák, já si totiž myslím, Never, že to možná do téhle hry dávají jako takový jako semi-tutoriál, že počítají s tím, že lidi se vrhnou nejspíš nejdřív na tutorial, pak na Lví Chřtán a pak na tuhle tu kampaň, co tady teď hrajem. Si tak jako nějak říkám asi. Si možná nechám, a kdyby tady zas byl ten pětkový blbec. Učíš na všechny teďka? Jo. Tak to udělej i s tím proražením štítu. Teďka potřebujeme udělat damage a zredukovat jako jo, je. Jo, potřebujeme si oddechnout, no, vydechnout. Vhodný čas. Tak schválně co vyrolujem. Pičo, pěkně. Slušný. To nebylo vůbec špatný, to se teďka udělal. Čau Matyáši, hele, hrajem docela dobrý scénář jako Tower Defense. 10 kol musíme vydržet. Au, ten heal. Děkuju moc, Franci. Heal no, jednoho, ale dobrý. No jo, ale on dává 6 damage. Au. Milo, čau čau. Taky vítám.
toho Night Demona, prosím? Když bude já tohle stunnu, ale neumím sundat tohle, to by bylo, jako kdyby jsi toho někdo dal jednu ránu. Já to neskusím, na to nemám karty připravený. Okay. To teďka na příští kolo až jako jedině, tohle kolo dělám jiný věci, bohužel. Děkuji moc krát animým dárci za darované předplatné krotitelů draku. Jo, je to super, zatím docela stíháme, ale jsme šestý kolo. Super, tohle mě zachránilo. Ten disarm tam je ale suprovej, jako oba dva, že mají disarm, je skvělý. No, horší je ten Night Demon, ten má tak šest. Mm-hmm. A healerček je taky dobrý, pěkný, pěkný krepete. Mhm. Jo, tak tam budou čtyři klasy, nebude. Do mě ten Ice Chooza. To půjde. Ice. Ale samozřejmě naspala co přede mě, že jo, asi. Tududu. Hela, pláček. Heal, nice. Ten furt lítám, ty vole. Perpetuum běhala. To je skvělý, ta tvoje mobilita tady teďka, to se mělo skvělá. No. Au. Já vydělávám na stuny, během. Já to chápu. Ještě se zraním jednou. A dám ještě ránu. Nice. To je, ty můžeš safrovat, to není jako, že vždycky safruješ. Ne, to jako, já si to sám. No, to je jako optional. To hodně. Vlastně to používáš, protože pak jsou zankáty, který čím víc máš, nemůže dávají větší jako... Jasný, no. A mám za to, jo, mám za to jsou... expy. Víš, jakože pro mě jsou to i... On se strašně blbě vydělává expy a vždycky je vydělává právě jenom většinou, když se zraňuju, takže vlastně trošičku ti ta klasa říká zraňuj se těma expama, nutí tě do toho. No a ty boty jsou na tuhle postavu teda jako brutální. Úplně, já si myslím, že dokonce to je jako nadizajnovaný pro ní, mám takový pocit. Asi jo. Já jsem si i zvednul právě všechny ty karty, co mají třeba move 3, tak jsem si samozřejmě hned zvednul na move 4, abych právě mohl běhat a tím se healovat, no. Rozum. Healuju Hail, jo, protože je náš jo, primární cíl. Jo. Jasný. Kašlo všichni ostatní, sorry. My to ještě přežijem. Jo, a teď vydrž, já jsem se kouknout na elementy, co bude v příštím kole. Já potřebuju... Jo, on mi stejně nějaký sežere, takže já nemůžu moc plánovat, který jako zůstane. To je pro mě docela průšvih, tohle sto. Mhm. Franci, problém je, že sestři z bojů by... Nemáme na to vlastně kapacitu a asi ani jako prachy. Krotitelé jsou tak, že jako... vlastně co vydělají, tak to utratí. Není to jako nějaký výdělečný projekt vlastně skoro vůbec. I když se tak jako zdají, že jsou profi, tak je to díky studiu, který mají zadarmo krotitelé. Kdyby studio něco stalo, tak vlastně krotitelé nejsou. Takže nemáme koho zaplatit, protože udělat sestřih z nějakého joke'u zvládá Tomáš, a už tak mu to zabere třeba jako den, dva z fightu, který je třeba dvouhodinový. Bylo by to cool, to je jako dobrý nápad, ale museli bychom mít critical role. Není to v našich silách, bohužel. Bylo to stát život, kdyby dal double. Nemáš začít. V kolu 8, to je dobrá zpráva. Jo, já mu tomuhle dám na začátku každého kola dva damage. Nádhera. Takže má šance ho zabít drobná, no, časem. A chtělo by to nějak damageovat toho brba vedle mě. Který z těch útoků mi dělal... Měl nějaký útok. Jo, poison wound, já na to potřebuji mít oheň. Já jsem schopný dát wound, víš, tomu volovi. Ale tak třeba přede mnou Laco vytvoří oheň možná ještě. Vytvořím. Máš štěstí, jo. A můžeš si ho sežrat. Vytvoříš oheň, jo? No, ale ty vole, kdybys ho nežral, by to bylo dobrý, ale jo, klidně si ho sežer. Why not? Já ti ho vytvořím klidně po svém tahu, super. Ale já ho budu tak potřebovat. Jo. Tak jo, tak ti ho vytvořím. Mám to i nakliklý normálně. Ale jste omylem. Schopný někdo sejmout toho Night Demona vedle mě? Možná. Já ne. Já bych se musel hejt. Chápu, Franci, můžeme někoho sehnat, ono totiž ještě problém je, že jako když je to nějaký fanoušek, tak vlastně ne vždycky, jak to říct, abych nikoho neurazil, ale prostě jako ne vždycky
je to vlastně jako jednoduchý. Je tam třeba vždycky jako velký nadšení, ale ten člověk třeba to tak dobře neumí. Takže jako už jsem si několikrát během krotitelů naběhl, že někdo třeba něco jakože slíbil a buď to třeba nedodal, nebo to dodal později a protože to je zadarmo, tak toho člověka nechceš prcat, jebat a podobně. Je to takový jako, je to velice dvousečná zbraň počítat s fanouškama, snažím se spíš jako dělat, že to mám jako někde vedle, stejně tak s miniaturama a podobně a možná to vyjde, spíš takhle to jako vlastně asi může fungovat, no. Gala Petře, tady máš klepíček, moc krát děkuju za 7měsíční resub a vítám tě tady samozřejmě. A přesně tak, všichni, kdo nemáte odběr na YouTube, Franci, moc krát děkuju. Tak jsou tam videa z Gloomhavenu a můžete když tak tuhle tu hru jakoby dostihnout. Stejně tak Baldur 2, který je hrajem s Francem, bude se tam dávat Alien Isolation, to jste si dneska zvolili. A první díly dokonce toho Gloomhavenu, tak tam vysvětlujeme pravidla, pokud se náhodou nechytáte. A Milo, mám radost, že si použil slevový kupon, protože tím si podpořil nejspíš i mě. Mám radost, že jsem ti ušetřil nějaký money. A kdyby si chtěl, tak když tak hoď link na objednávku. Princezna mi to řekl docela dost dobrý point, že to chce link na objednávku a ideálně a ne jako print screen, protože ten se dá když tak fejknout, i když nepředpokládám, že by to někdo z vás dělal, protože většinou to jako zatím kupujete tu kávu na dobrékávě.cz. Vlastně všichni, co vás znám, ale pokud si pokoupil hodně, tak je možnost, že k tomu třeba můžeš získat ještě nějaký jako další kafe. Takže bych to zkusil, hele, kdyby si nestyděl. A Meryl Mate, čau, vítám tě tady samozřejmě. Ale přežiju to, jako taky vydržím, já jsem tady. Ten demon bude útočit na všechny kolem sebe, ten zaútočí těch našich dvou samonů tam. Teoreticky vydržím i double damage, ale to bych radši asi spalil kartu. Tohle úplně skvělý, ale co? Co? No ten fire element, že si vytvořil vlastně. No, Tohle je taky skvělý, ještě to nevíte. Oh. Nice. Mnoho vůd? Jo. Takže vydrží jedno kolo, výborně. Tak jo. Tak já mu dám tohle. Nechtípne na začátku svého kola náhodou tímhle s tím? Ano, ano. Takže ho nemusím řešit. Ne. To je super, jakože já jsem měl ty karty připravený na úplně něco jinýho a teď to budu používat. Apu nevre, jasně no, je to fakt dobrý no. Ale to ani nevadí, jakoby na ty lidi si nemůžeš zlobit, je to prostě jako zadarmo a proto s tím prostě nemůžeš jako počítat, jo. Proto a myslím si, že to není nic jako tajného. Já vlastně jako z toho, co tady dáváte za suby, tak já jsem si teďkon řekl, protože se mi daří naštěstí nějakou dobu teďko zase vydělávat díky dramaturgii, tak všechno, co se tady vydělá, tak dávám do propagace a dávám to vlastně do toho, aby tady ten channel nějak fungoval, vlastně tak jako zalejvám v vozovkách těma prachama, co od vás dostávám. Takže i Strasta něco dostává, něco málo, aspoň symbolického, protože by se cítil blbě, stejně tak Zuza, která dělá sociálky a zbytek půjde na propagaci. Takže tak no. Velmi často musím měnit plány a vlastně potom neudělám tolik, kolik bych potřeboval třeba. A pak jsou situace, kde... Jo, knížku si prospal, no. A prosral taky, Milo, jo. Pošli to do PMky na Discord. Doste si koupili kávu přes ten kód, tak když pošlete objednávku, tak máte velkou šanci, že byste mohli vyhrát ještě něco navíc, takže go for it. Třeba ty tady máš úžasný tým modů, jakože fakt jsem na Twitchi nějakých 7 let a neviděl jsem takový sympatický tým modů. Já jsem taky nadšený úplně. A vím to, nevře. A moc si toho vážím, taky jsme měli už jednu kalbu spolu. Ještě mám nějaké jako plány, které nechci říkat, protože jsou tady teď ty modi, tak já jim to nechci spojovat. Tak to obměřeč není, ale je. Dobrý. Jo, mně se taky líbí, že mysnul ten Night Demon. Tak, dobrý. A jak jsme na to? Oh, shit. Oh, shit. No, už to vidím, jak to všechno můžeš zaklikávat. Jeden, jo, dva, jo, jo. My jsme... Ne, ty jsi to zase dropnul, kámo. Co? F. Ne. Já, to je ale problém... Já už to nemůžeš klid, pohodě. To je nějaký problém, když blbě nakliknu toho... Jakože už máš podnětí, proč to tak je, nebo ještě vůbec? No, stalo se to podruhý, když jsem jako
přehodil, odkud kástím spell. OK. Že jsem to přehodil na toho svého doppelgängera, kterýho já tam potřebuji v ten moment použít. Takže tam asi uvidíme, uvidíme, zkusíme to, no. Jak to vypadá s tou sázkou na questy? Já to ale potřebuji udělat tohle. Docela, zatím, za mě dobře. Kluci, jak to vypadá s vašima osobníma questama? Jenom se tady někdo ptá. Zatím dobrý. Měl bych sebou hodit. Vypadá to docela dobře. Tak já pozvu kluky. Jako, měl bych sebou opravdu jako hodně hodit asi. Ale nevím, jestli to mám šanci dát. To je jako na tuhle mapu, to je takový zrovna... Máte to tam, Milánci. Díky, lásko. Není zlo. Něco si přejte, padá hra, přesně tak. Ale to je vyloženě, je to jako při tom doppelgangerovi to je, no, když na něj předsvaknu. Je otázka jako v který kombinaci čeho se to děje, jako... A tím líp, že se to ví, no, já nevím, jestli tam jde dát aspoň poslat jim report, nebo... Ne, protože jako... já to použít v tenhle moment, víš, jakože já potřebuji stát a využít ho vlastně. Zkusíme to znovu, když tak to dropne a budeme vědět, že prostě ho no, nefunguje, no. No, když jasně, no, jako druhý pokus. Chvíli pičovat a pak to nějak dáme. Problém je, že si to, že si asi jako... Budeme muset nakliknout znova kolo a budeme doufat ve stejné roli, že budou, no. Já myslím, že jsou, pokud to stejně naklikneš, tak jsou, myslím, ve stejné roli. Jo, že už to uložený, jo. Jakoby, že jo. Já si myslím, že jo, ale 100% to není samozřejmě, jo, ale... Tak jo, a já jsem teda chtěl udělat... Minimálně v minulém kole to tak bylo, ale... No zapomněj, prosím tě, Riku, že bych pak na konci tvého kola, když to nedropne, potřeboval nahodit ten oheň, to je pro mě dost důležitý do dalšího kola. Když se to nestane, tak se nic jako zásadně neděje, ale... Jasný, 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 určitě. By to bude dobrý. A ten hrob tam byl předtím. No Tam byl oltář, myslím, nebo... Ne, počkej, tam byl tenhle. Já to vidím hrob. Já tam vidím taky hrobku teda, no. Co tam bylo? Počkej. Oltář tam byl předtím. Oltář, tam taky vidím obstacle, ty vole. Už to zakopává, už to zavírá, no. Už na to ke skašlou. Jako... Jo, tak. Zdávaj to. Já jsem ready. Já jsem hledal ty karty, co jsem použil. Jsi ještě přede mnou, jo? Jo, vlastně jsi byl přede mnou. Teď to poznáme, jestli to udělá to samý. Pojď. Jo, je to ono. Ne, to je dokonce lepší, jsem ho sundal rovnou. Není. Já jsem ho nesundal tohohle, minule. Jsi si jistý? Jsem si 100% jistý. Já si myslím, že jo. A tak možná, jo, promiň, máš pravdu. Tak jsem si 100% jistý a nemám pravdu. Klasika. Takže, má wound. Má tohle. Škoda, že se to nedá průběžně ukládat. O, to je v pohodě, ještě. Je blbý, že jsem asi až jako 8. na řadě, že jo, takže... Já si taky trošičku myslím, nevře, že to je... Že modi se většinou stávají z diváků. Takže je to hodně o tom, kdo se na mě dívá. Si trochu myslím, že i sympatický jako je chat v úvozovkách, jo? A klep chatu. A proto modi. A asi je to taky i tím, jako, jak se chovám a co tady hraju, kdybych hrál, já nevím, Counter-Strike dokola. To asi možná bude jiný, ne? Hádám. Jsou daný, aby si to nemohl přerolovat. Oni to ty hry kolikrát mývají schválně. Prostě, to je super, mi to taky přijde dobrý. Jako... Jo, to přijde super. Když máš prostě balíček a ten si to pamatuje, jak ho máš za sebou. A jak ho taháš vlastně. Jo, to, že zašapuje na začátku a... Jo, že by to mělo tak, ale je to možný. To už je pak jedno výsledku, jakou použijou technologie, ale... Ježiš, už po druhý to je vůl. Ne, vlastně to bylo předtím taky. No. Teď až bude hrát trik. A co, já to zkuším, nebo co? Tak, čtěte, fingers crossed, jo? Držte palce. Pěstí. Nepadej. Do piče! Padlo to, jo? Jo. Tak je to na toho doppelgängera, když jsem ho naklik, no. Ale víš co, já zkusím otočit.
Jim to pošli, ten report, co já na to přijdou pak. Já jim pošlu spíš to, co jsem teď řekl. Audio stopu, tu komentář. Myslím si, že to jim moc nepomůže, ale když jim to pošlu taky. No. Samozřejmě. Prostě Rick má moc OP karty, no. Takže to nedává. Jo no, Rick je moc OP. Musíme ho skrounout. To je... To jsem viděl jenom pouličný, jo. No jo no. Máš štěstí, že jsi v tom nevině. Já ho teda nebudu používat, no. Jako, ale on někdy jde, někdy nejde, to je na tom to nejhorší, víš co? Jasně. No tak víme, že v této kombinaci nejde teď, zrovna v tomhle kole. Ale teďka v této kombinaci je to špatně. Máte to tam. Je zajímavý, že se neopakují jen ty roly, a že se opakují i konkrétní bugy. Už máme skoro 400 zakázaných slov tady, jo. Hustý. A vzpomíme, že to je náhoda, že to je součást té hry. Jo, a zároveň je super, že jako nemusím se bát, že se to třeba rolne blbě, že prostě vím, že se to rolne furt stejně, což super, jenom to odklikám. A zároveň prostě. Si nemůžem myslet, že se to rolne líp, přesně. Čemu už si myslím, že chtěli zabránit. Ale aspoň teďka zjistím, asi to bude furt stejně. Jo, teď už to je jistý. Máte to tam, kucí. Jik. A já teda po třetí tohle vyřešeno. Kluci, jestli budete dlouho vybírat karty, tak jediný Rick na to má právo, protože... Děkuju. No. Tak se není čeká. Po druhý jo, protože si to nečekáš, po třetí už jde, to je jasný. Jo, to je tvoje postava, ty trouhelníčky. Ty trouhelníčky, ty vole, hrajeme stejnou hru. No. Tak, já si budu nějakou vodu, než to odehrajete. Jasně. Koukám, co se taky opakuje. Jo. To je hrozný víš, jak jako dát roleplay, to je jako klapka, víš? Po třetí. Já tak to neznám, no. Au. Ne, jo, ty seš dobrý už po třetí, laco. Jo, na šéfa. Takže super, hlavně tohle nepokazit. Slov zakázaných, to je skoro celá slovní zásoba typického sedícího Twitche. Právě si Alaralej urazila... Já bych řešil možná paní. Polovinu lidí tady. Ale pravda, no, oni pak se nemůžou vyjadřovat. Aho. Jo, to je totiž tím, tady je totiž dobrý chat proto, protože jsme jim zakázali cokoliv říkat. Ale to je dobrý. Ty slova jsou jenom na jedno brdo. No. A teď jsem koukal na upoutávkový video na... na YouTube a musím říct, že to je Petrička originál, to mám radost Milo. To je totiž i tady na Twitchi, když jsem offline, tak, se to, tak je to vlastně jako video, který jsme dělali s Tomášem, který nahrávali, no. Důvod mého lurku, jokare, OK. Pando Grando. A pak je cenzura špatná, že jo, přesně, Arale. Cenzura to zahráme jinak, ne? Tady jeho postavu míň. Ne, tu jsem zabil. Ne, je to fakt stejný. Po třetí. Jo. Měl dva štíty, já mu dal dva damage plus jedna. Mhm. On mě už zase mysnul. Teď mysne tebe. Kurák, on se tak snaží, chápeš. Jo, no. Franci, dostáváš řád nejstopořenějšího Goebbelse. Jo. Víš, jako v princezně se zlatou čelou, zlatou hvězdu na čele. Tak ode mě dostáváš tenhle ten řád. Já s tím to jinak teda tentokrát. Nemáš fire nemám, element. Nemám balmerskou hvězdu. A protože nemám jak teďka...
Já bych mohl skrz něj zkusit kliknout. Princezna se zlatým čelem na hlavě. No jasně, Branislave. Seženu, samozřejmě. 400 zakázaných slov, tak to musí chat být spokojený, ne? Píše Never. No, musí, no. Ano. Jasně, just do it. Dobře. Bylo prostě jeden konkrétní, tomu vadí. Nespadlo. Ano, tam byl jeden kompletní, konkrétní posloupnost, kdy to problém byl. Ano. A třeba to je pokaždý ta stejná, třeba to poprvé bylo to samý. Já nevím, jakým to byla ta první varianta, no. No právě. A ráda, to je boží prostě. Sám se si dáj. Já si myslím, že když ho používám jako druhýho, jako druhou akci, tak už je to v pohodě, ale první akci má problém s tím. Tak jo, já musím pálit hodně rychle. Ale příští kolo, tady Frost Demon Elite a tady, tam je, tam nevidím přes něj, Sun Demon Elite, super. Ne, to jsem nechtěl spálit tuhle. Říkám životu max, mám 24. Ty budeš používat Fire, vej, těla co? No asi ne nakonec, protože jste to tady dost vyčistili. Takže se můžeš nechat. Tak já toho sežeru teda s dovolením. Určitě, určitě. Já si myslím, že ale možná nedám ten quest. A já tohle toho sráče stunnu, jo? No uvidíme. Jo, super. OK, stunu tohodle, naseru se sem a tomu dám vundu. Já jdu po tomhle s tom teda půjdu, jo? OK. Ale jako fakt mě mrzí, dobra. Fakt mě mrzí, jedno. Že v ruce nemám loot, se vám teda přiznám, jo? Jo, no. Já ho v ruce jako mám a fakt mě mrzí, že jako... Že ho nemůžu použít, chápu. Začínám mít obavy, že opravdu nedám ten quest. Jo, vlastně si šíleně možná princezna se zlatým gouprem na čele to bylo původně. Jasně. Chápu. Jo. Ale zakázané pojmy jsou vlastně tak jako všeobecně, protože on je tolik, že kdyby to byl výpis, tak to se tady úplně vyspemuje. A nad čím přemýšlíme je, že se zřizuje se web, který taky dělá Strasta. Pavel Trávníček tomu dělá jako design a je to fakt vtipný, bude to vypadat trošku jako taková plocha starých Windowsů, kde bude prostě jako jenom vlastně tlačítko start a pak pár věcí. A tam by nejspíš měl být odkaz zakázaný slova, kde jedna ku jedný. Nejspíš prostě jenom skopírujeme jako dlouhý seznam a teoreticky na to bude moc tady odsaď odkazovat. A vy to sice nevidíte, ale Franz už dělá trošku věc na P a začíná tam házet už dalších 5 slov zakázal. On tak jako když se nudí, tak tohle dělá, no, občas. Tohle není tak, i když ten zelený strom je docela hnusný. Jo, jdu do toho stromu. Dobre. Škoda. Teda nám. Web s interaktivní mapou je už dávno up, Nevre. Krotitelů. Stačí jako být na krotiteledraku.cz a scrollnout maličko dolů a je to tam celou dobu. Přímě. To je stejně šílená karta tohle z toho, jako. Jo. To je, Nevre, jak se tady už trošku známe, že sem chodíme často, jo. To je asi jediná věc za svou dobu, co sem chodíš, co ti nevěřím, že teď, v této životní fázi, v které se nacházíš, koukáš na porno. Jo. Nevěřím. Ksipetixi, čau, vítám tě tady samozřejmě.
Okay. Já bych taky měl hejb. Takže, stuníček jsem tady slíbil, že? Mhm. Tak má černý, že? Já odláho použít. A bohužel jako nepůjdu oč... No to no. Dan. Dan. O to. Počkej, co to dělá? On střílí na dálku. Do medvěda, tyjo, super. Díky bohu za ty dary. Ne. Nejenom do medvěda. Má tak dva targety, dobrý, do hell už nebude. A děkuji moc krát, že se přihlasujete na to YouTube-ko. YouTube channel Mega Korporace. Když tak Modi ještě hodí link do chatu, ale budou tam všechny IRL challenge, budou tam spíš podcasty, který plánujeme s Rickem, bude, je tam Gloomhaven postupně, jsou tam Baldery dvojky a bude tam teď Aliens, mě zjistili, jo? Nově tam budeme házet a postupně to tam celý zaházíme tak jakože různě všemožně. Asi i možná nějakýma sestřihama best of píčovin, co se tady dějou, taky si myslím, že by bylo jako zábavný. Že já jsem začal pálit, co můžu. Trošičku jako, trošičku nemám životy. Vidím, no. Nepotřebuješ. Ne. Jo, takhle, já když vytáhnu jako element, tak v ten moment už netahají damageový karty. Navíc. Až to smrdím od začátku, akorát děti a manželka marodí, takže tam chápu toxipedixy, hele, taky jsem to teď měl. Co máte? Máte jako chřipku? Máte takovou, nebo máte takovou tu střední, střední, střevní, to teď docela lítá. Hello. Jak to vypadá s personal questama? Já teď najednou začnu dělat tu ošklivou věc na P. Já se snažím, ale nemám podle mě moc šancí to stihnout. Počkej, já vím. Já musím dát... Já nemůžu dát dvakrát po sobě short rest? Hele, Tak to nedám. 8, 2, 3. Já dávám short rest teďka, jako dřív, než bych musel. Já musím mít aspoň dvě diskartnuty, abych mohl dát short rest. A já jsem díky němu chtěl... A dělám to kvůli tomu, abych měl karty teďka na tenhle tak. Já tohohle toho zabiju. Dobře, já tohohle zadamaguju. Dobře. Ale nedám, nezabiju ho, ale dám mu damage. Já v tom případě. Snad, počkej, 24. Počkej, 24 možná nezabiju, já blbě počítám 16. Já jdu po tomhle s tom půjdu, jo? Okej. Ale jde volak takový nějaký trošku, ale měl bych ho zabít. Jo, má dva štíty, já si říkám, že jako by mohlo být jako... Počkej, ty možná blbost. Můžu tam, dobrý. Nic. 16, já potřebuju... Potřebuju... Tak jako stačí nám vydržet tohle kolo a vyhráli jsme, ne? O 4, no je otázka, jestli nám to neřekne a teď doraž všechny nepřátelé, víš co Bruno ještě? No, bylo by to dobře. Nejsem si jistý. Je možný, že se změní objektiv, že ona zavře rift, ale jako bude muset dorazit, co je tady. Chápu ksipetixi, snačka. Tak se vydržte no, chápu, neboj. On mi žere nějaký element, že jo? Ne, tvoří element, dobře. Hele, jsem maličko změnil názor, ale nemusím, no, ale nemohl bych zabít třeba tohle spíš. Mohl. A tohle toho si ten, super. Ten Sun Demon healuje jenom. Tohle medvěd, takže. Mm-hmm. Jako tohle možná potřebujeme hojí, spíš, no, asi zabít. Já musím raz, dva, on i ten Ice je teda docela zlej, jakože. A Richard má dost HPček, tak. Jo, to... Mně by bylo vlastně, mně by se hrozně hodilo, kdyby to mě vlastně dal ránu a spálil mi nějakou kartu. Čekaj, já budu navštívit. Teď musíte čete držet palečky sami kvůli sobě. No, aby mi dali co nejvíc damage, to je jediná vaše šance vlastně. Hezký. Hezký. To jako 14 damage v jednom kole, to je... Ono mi ještě daleko víc. Tak jsem to nedal.
Lehce se obávám, že ti, co si sadili, že dáme questy, tak tímto právě možná prohráli, jo. Ještě se budu snažit, ale... Fuck. Co pak? No, myslím, asi nesplním quest. Ty taky ne? Ne. Tak jo, no. Tak. Já asi ale taky nemám šance. Do já ještě zkusím, ještě zkusím příští kolo. Vidíme, no. On se ještě bude jedno spavnovat, jo. Já teď jako mám velkou šanci díky já tomu, co... Já tam naspawnuje ještě jedno, no, že ty počkej, jako... já můžu vlastně pálit dvě karty, když dám discardnutý, že jo? Výborně, to jsem potřeboval. To jsem potřeboval. Asi tušíte, jaký mám karty. Ne. No, tak to je. Škoda. OK, teď jsme trošku změnili jako plány. Nechte mi nějakýho načatýho kluci. Já s tím jako nemám problém, jenom prostě jsi mě změnil plány. Nechte mi ještě nějakého pak načatýho kucí. Jestli teda v podobu těch questech. Nějakýho načatýho. Já to říkám, že do něj půjde, nespíš ho zabije. Jo. Já potřebuji někoho jako sundat hodně. 2, 3, 4, 5, 6. To bych mohl dát, jo? Je tam malá šance, ale mohl bych to dát. OK, já právě, já uvidím, no. Ale musí do mě, ne, on tam přišel, ten Riku debil. No ale ty máš nižší iniciativu, on má mojí, že jo? Jo, tak to vidíme. V pohodě, Franci, tak dej vědět Haseovi, jestli tady náhodou nelurkuje. To on často dělává a ti to když tak změní. Dobře, počkejte. Burn. Ať se kouká snažit, co dělal jsem na to, že dáte všichni ty úkoly. Já dělám, jako fakt se snažím. Pak se to snažím nevosrat, jo, ale... Jsem spokojený, protože jsem díky tomu... No, tak ne, no. Tududum-tum, čete. Tak... Tak jste prohráli právě hodně peněz některý. Ok, takže hej... Já pojď. No. Pojdi. Podíváš se na ní a bojíš se, že víc démonů prostě projde a zaútočí na ní. Okay, kluci, dáme si takový pravidlo jednoduchý, jo. Když čteme a překládáme, tak prosím, držte hubu. Snažím se. Instead, místo toho vytáhne svoji ruku ven z té trhliny, její loket, nebo teda ne loket, její jako tahle část ruky. Co? Forearm. Přední část ruky mezi loktem a zápěstím. Tohle čete. Předloktí, děkuju. je jakoby omšelé a kouří se z něj a zkroucené prsty drží vlastně jako rozhání tu chaotickou energie té trhliny a zatímco slábne a začíná jako postupně mizet. A great wind picks up in the chamber and the demons fighting with you show fear for the first time. Instead of digging their claws into you, they grab at the stone floor, desperate to stop the zatímco se zvedá vítr v té komnatě, démoni, kteří s tebou bojují poprvé, ukáží známky strachu. A místo toho, aby zatnuli drápy do tebe, chytnou se kamenný podlahy a snaží se zoufale a jako zabránit tomu, aby je to vtáhlo zpátky do té trhliny. Their efforts are futile, however. Every last one is sucked back into their own plane. The tear shrinks to one brilliant point and disappears. Sucked. Jejich snažení je ale marné. A každý z nich je vtažen zpátky do trhliny i do jejich vlastní pláně. A jejich ta trhlina se postupně zmenší do malého zářivého bodu a potom zmizí úplně. Hail collapses and you run to her side. Oh, don't mind me. She coughs. I'll be fine.
This old body has seen far. A heal spadne a vy k ní rychle přiběhnete. Vy si nevšímejte, chrchlá jako starý kuřák. Pořádku, tohle tělo už zažilo horší časy. She breaks into a fit of coughing that soon turns into laughter. That really was something though, wasn't it? If there's one thing I can depend on you for, it's a challenge. Potom přestane kašlat a brzo ten kašel nahradí smích. To se ale to bylo vlastně něco, ne? Je jedna věc je jistá, nebo na jedné věci se můžu spolehnout, že vlastně s tebou je to vždycky výzva. Here, help me up. I need to get back to Gloomhaven immediately. I have many new thoughts for my research. Feel free to come by any time and I'll figure out some way to properly. Oh, že by nám třeba dala slevu, nebo zadarmo runy, nebo třeba nějaký enchanty, nebo i Ela, co jsi říkal o tom předtím? Já, pardon. pomož mi, potřebuji se rychle dostat do Gloomhavenu. Mám spoustu nových myšlenek, které potřebují nutně výzkum. Stav se někdy a slibuju, že najdu nějaký způsob, jak ti skutečně poděkovat. Je to tak, že ten dal to jeden ze čtyř. No, to nedal. Rick měl jednoduchý. Tady jako pro Ricka jednoduchý. Já bych ten jeho nedal, samozřejmě, Rickovo, ale... Ale já měl kvůli. Buď vyber truhlu, nebo jako první někoho zabij. Tak to se měl vybrat. To je blbý, no. To bylo hnedka jasný, jedu mě vyžral Laca, no. Loot no gold by bylo pro mě extrémně easy, pač jsem stál celou dobu na místě. Jo, to je pravda. Mě mělo zůstat 3 a méně karet, což jsem nezvládnul, protože prostě jsem nevěděl, co všechno budu potřebovat, jo, takže jo, je chápu, těžký tam. Prostě, no. Jo, ale tady na té sázce bylo asi jako nejvíc stravenek, co tady jsem kdy viděl. Jo, a druhá možnost byla ten masochista, jedno HPčko. No, to je strašně těžký, to je fakt jako extrémně. No. Já jsem ty jako úplně ještě... No jasně, jenomže... Už jsem se vybíral. Jako... Jenom ještě jsem chtěl říct, Eredians, za co to tady můžeš utrácet? Hele, jestli máš teďkon stravenky, tak za A. Máme tady giveaway, stačí se tím nenutím, jenom nabízím. Když za 8000 stravenek si tady koupíš Money. Fuck? Money.